Ahoj děti, jsme na straně nadepsané ř 4. Nyní se pustíme do druhého cvičení. Prosím, přečtěte zadání. Přečti a napiš. Číst budeme tento dlouhý článek, proto si ho připravíme pomocí interaktivního cvičení, nebojte, dám to jenom nulou. Tak na začátku věty se vždycky pořádně nadechněte, protože ty věty jsou dost dlouhé. A pozor, hned tady na začátku předložka se slovem. Čteme dohromady. Takže nádech. U Jiříka doma často vaří táta. Klesneme hlasem. Opět nádech vaří moc rád a umí to. Máma má tak čas i pro sebe. Pozor, tady tohle také dohromady. Jiřík tátovi pomáhá. Přinese talíře a příbory. Táta vaří to, co má máma ráda. Asi velký nádech bude potřeba. Třeba pečené kuře s rýží nebo maso, špenát a noky. Máma miluje také nudle s mákem. Ty má rád i Jiřík. A teď už bychom četli ještě jednou, ale to už budete číst sami, když si přerušíte video. Takže ještě jednou přečtěte, pozor. Otazník, odpověste a doplňte vhodná slova k těmto obrázkům. Prosím, přerušte video. Tak máte hotovo. Ještě jednou si celý článek přečteme. A já tady zvýrazním, na co si dáme pozor. Tak dáme si pozor tady na předložku, konec světy, konec světy, tady pro sebe, konec světy, konec světy, tady, tady, tady bychom si mohli přidechnout, konec světy, hele, se rýží, tady bychom si také mohli přidechnout, to je věta na dva řádky, s a tady. Dobře, tak prohlédli jsme si ještě jednou cvičení a jdeme číst. Nádech. U Jiříka doma často vaří táta. Vaří moc rád a umí to. Máma má tak čas i pro sebe. Jiřík tátovi pomáhá. Přinese talíře a příbory. Táta vaří to, co má máma ráda třeba pečené kuře s rýží nebo maso, špenát a noky. Máma miluje také nudle s mákem. Ty má rád i Jiřík. Výborně, zvládli jsme cvičení. Takže se podíváme teďka, jak jste vyřešili to doplňování. Tak i hned jsem si otevřel, tak. A otazník zněl, co Jiřík přinese. Přinese, pomohla vám tato věta, talíře a příbory. Slovo talíře. t a l -i -r e máme. Dodržené mezery. Pozor, příbory. p -r i b o -r i Poř měkké. Tady jste se mohli podívat. Por tvrdé. Na konci věty tečka. Tak a teďka ještě. Tohle táta jednoduše. Máma. Jiřík. Možná, že tam někdo napsal jenom Jiří. To je jeho opravdové jméno, ale tady mluvíme o Jiříkovi. Tak, porovnáno, výborně. A já si ještě prověřím, co opravdu si z článku pamatujete. Takže přečtěte. Je to pravda? Ano, má je rád, stejně jako maminka. A jak je to s tímto výrokem? Ano, protože nemusí stále jenom vařit, ale má čas i třeba si přečíst knížku. To je tam na obrázku. Ne, u Jiříka doma vaří i táta a vaří velice rád. Ano, a tomu tátovi pomáhá i Jiřík. Tady máme další, to je přímo z toho článku. Mm -mm. Ne, ne, tam je ta věta, přinese talíře a příbory. Tam to možná také, ale není to v článku. Tak výborně, hodně jste si toho zapamatovali. No a my jsme zvládli tohle velice náročné cvičení.